Už aby někoho nepotkal. Co? Nic. Hele, jen jdu. Taky, nebo, hele, tak asi na tu šlapku. Teď by mi to zapískalo, bo jak nejde. Jaký odborníci dáme asi? Pohodě, když to má záběr. No, kdyby byl sníh. Jo. Ale víš co, hasiči to zapálili a zdrhli a co dostanu zase trochu. A jsem tam vysečil. Jak je to cinkca? Jak to vypadá?